tohle místo můžete navštívit i vy. A my vám řekneme, kde to je, a takových pecek máme v dnešním videu víc. Kámo, to je skvělý tady. Tohle místo je vidět z vesmíru. Skáčeš si? A točíš video? Já taky. Yes. Ježkovi zraky, no to je nádhera. Tohle, moje první auto, Škoda Favorit, miluju ho. A tady ho mají elektrický verzi. Wow, to je neuvěřitelné, jako to je Eiffelovka hadr. My jsme v místě, nebo na místě, který já znám vlastně jenom z televize. Skokanský můstek. Nikdy v životě by mě nenapadlo, jak tohle místo je impozantní a speciální, když ho navštívíte osobně. A já jsem tu příležitost nikdy neměl až doteď. My jsme u Lomnice nad Popelkou, kde tenhle ten skokanský můstek otevřený veřejnosti. Vy se můžete vyšplhat nahoru. Pokud máte takový strach z výšek jako já, tak to pro vás bude o to dobrodružnější. A tohle to speciální místo, který je skutečně určený jenom těm vyvoleným, a já to použiju slovo hrdinům, který nejenže sem vylezou, ale ještě si nasadějí lyže a rozjedou se dolů a skočej, tak teda, dámy a pánové, velký respekt za tohle sto. A velký respekt lidem, kteří dostali ten nápad, ten můstek otevřít veřejnosti a udělat z něj takovouhle úžasnou vyhlídku. My dva kluci z Prahy jsme bohužel s Honzíkem zvyklí, že takovým nepěkným trendem je, že se většina míst zavírá veřejnosti, anebo že se spoplatňujou, tak naopak tohle nás překvapuje a jsme toho fanoušci, ať se místa otvírají veřejnosti a ještě když jste zadarmo, no, tak to je úplně skvělé. Jak víte, rádi si čteme recenze na místa, které navštěvujeme na internetu, a tady paní dala 4 hvězdičky z 5, protože napsala: jednu hvězdičku musím ubrat z toho důvodu, že jsem nebyla schopná nahoru vylézt. Bojím se výšek. Za to ale ta věž nemůže. Já se taky bojím vejšek a dávám tomu 5 hvězdiček. Teď jsme byli na nejvyšším bodě našeho výletu, teď jdeme na ten nejnižší. Právě jsme vkročili na světový unikát. Ano, toto je nejnižší rozhledna na světě. Rozhledna našeho velikána Járy Cimrmana, která má negativní hodnotu -10 cm. Takže pro lidi, jako byl Jára Cimrman, který se bál vejšek, a mě, je tohle dokonalý místo, kde nemáte strach vůbec z ničeho. A tohle místo, nejen že je unikátní tím, že to je nejnižší rozhledna na světě, je taky unikátní tím, že je vidět z vesmíru, podobně jako velká čínská zeď nebo pyramidy v Gíze. Takže pokud dostatečně zazoomujete kousek od Semil, tak spatříte zde v poli nebo na trávě iniciály velikána Járy Cimrmana JC. Pokud je vytvořili místní sekačkou anebo nějaká síla z hůry, těžko říct. Na rozhledně je k dispozici zdarma, podotýkám i tento dalekohled na pohledy někam jinam. A když říkám pohledy někam jinam, tak myslím například tímto směrem na starobylý dům, který bohužel není vidět, protože mu v cestě stojí luxafon. Luxafon je kulturní památkou a funguje následovně. Budete potřebovat někoho do páru a ten někdo v páru si sedne tamhle na to kolo, chytí se řídítek a ten druhý mu zde z telefonu zavolá. Schválně, jestli se ten na tom kole ozve. Nebudu napovídat, ale ozve. A jelikož byl Jára Cimrman skutečně velikán, ne ovšem na bruslích, proto je pověsil na hřebík, rozhodlo se nejnižší rozhlednu světa umístit do středu světa, středu země. Právě tady se nacházíme. A je to unikátní lokalita a mě překvapuje, čekal bych tady zástupy turistů a instagramerů, protože střed světa je jenom jeden. Vy asi víte, že tyhle videa děláme jak česky, tak anglicky, no a já teď budu muset našim anglickým divákům vysvětlit, kdo je Jára Cimrman. Tak by mě zajímalo, jak byste to udělali vy, když tak můžete jít na Honest Guide a pomoct mi tam v diskuzi jim to popsat. Naposledy jsem na takhle krásném místě byl v Americe v Antelope Canyonu, akorát je tohle mnohem hezčí, a tam ten vstup stál asi $200. Tady je to zadarmo. Jelikož jsme v oblasti Českého ráje, mohli bychom i navštívit Muzeum Českého ráje tady v Turnově, který, kdybych to řekl anglicky, je plný hidden gems, neboli skrytých pokladů. V Muzeum Českého ráje je plno minerálů a pokud vám nepřijdou zajímavý, tak jste ve špatném patře. Musíte do podzemí, kde je UV světlo, a najednou ty minerály a kameny vypadají mnohem líp.
Je tady i známá šperkařská škola, takže se můžete podívat na nějaký bizár šperky, nestrkejte do toho prsty. A je tady taky jedna expozice, která byla oceněna. Čím a za co? To se dozvíte. Součástí Muzea Českého ráje je i tato krásná expozice horolezectví nejen v Českém ráji. Můžete se tady dozvědět plno zajímavostí, například, že jedna část horolezectví se jmenuje jumping, takzvané přeskoky. To znamená, že skáčete z jedné skály na druhou a je to obtížné nejen na psychiku toho skokana, ale i na psychiku toho diváka. Existuje o tom i film, který se jmenuje Jump. Já mám teda mnohem radši film o horolezení, jak dostat tatínka do polepšovny. No a Český ráj je na horolezení obecně ideální. Je to tady úplně neuvěřitelný, je to přenádherný a jeďte sem hned. Neváhejte ani vteřinu. Vítejte na Hruboskalsku. Jsme na krásný Mariánský vyhlídce a myslím, že ten výhled nepotřebuje můj komentář. Ale to bych tady byl zbytečný, tak nějaký přidám a dodám. Mimo skal za mnou vidíte i hrad Trosky v pozadí v dáli. A kdybychom se vydali tímhle s tím směrem, tak dojdeme na vyhlídku na kapelu. A tam já jsem zažil to nejvíc neuvěřitelný tady mezi těma skálama. A to je, že jsem viděl ty horolezce, jak jsou schopní ty masivy, ne masivy, ale ty zuby zdolat. A myslel jsem si, že nikoho takového neznám. A teď jsem právě poslal fotku, kde jsem mýmu kamarádovi Ondrovi, který vím, že trošku leze, a on poslal jenom takhle. Zakrouškoval tohle a napsal, tady jsem byl. Já jsem napsal, že mu nevěřím. To je dračí věž a dračí zub, tady jsem byl. No, my nahoru rozhodně nepolezem, my se tady prolíz dolů. Jak tady procházíme Hruboskalskem kolem těch nádherných skal, tak jsem přemýšlel, jestli každá má jméno, on říkal nevím, tak jsem vytáhl na pomoc mapy.cz a plno z nich pojmenovaných je. Našel jsem tady i Maxi psa Fíka a myslíme si, že to je tenhle ten, protože to vypadá jako pes. A někdo, kdo to tady zná, určitě řekne, to není Maxi Pes Fík, Maxi Pes Fík je tamhle. Fantazie. Ty krásu. Wow, kámo. Myší díra je vlastně taková lepší česká verze amerického antilopí kanionu s tím rozdílem, že sem nepotřebujete průvodce a vstupenku za $200. A je to nádherný tady. Když máte radši zámky než skály, tak jděte na Hrubý skále, na zámek Hrubá skála, protože je krásný. Až se budete toulat Českým rájem jako my a budete obdivovat jak skály, tak hrady a nebudete se moc rozhodnout, co máte radši, tak tu lásku můžete zkombinovat v tenhle ten skalní hrad, respektive vzříceninu. Akorát pokud se budete chtít dostat dovnitř, tak musíte přijít včas a ne pozdě jako my. Je skutečně dnešní natáčení je testem mého strachu z výšek. Teď přichází maturita. Yes! I když je hrad zavřený, něco je poblíž vždycky otevřený. Neboj, Honzo, pojď. Jestli se vydáte ke skalnímu hradu tady na Malý skále, tak určitě dojdete sem nakonec na tuhle vyhlídku, která se mimochodem jmenuje Zahrádka. Nádherný rozhled do té naší země, která je taková malá zahrádka. Řeka Jizera, kéž by bylo o něco tepleji, hned bych skočil tamhle do kánoje a svezl se po řece, protože to musí být skvělý, ale v tuhle chvíli vám i nám musí stačit úžasný výhled. Zapomněli jsme zmínit, že vstup na zříceninu skalního hradu Vranov je spoplatněn. Nicméně existuje cesta kolem toho spoplatnění, a to doslova, akorát to není cesta, ale skála. Pokud jako horolezec vylezete nahoru na hrad, tak máte vstup zdarma a údajně ještě 20% slevu na pivo. Tak bych vám jenom chtěl říct, že kdybych tam seděl já a viděl bych vás, jak jste právě vylezli po skále nahoru na hrad, tak bych vám to pivo koupil. No já nevím jak vy, ale já znám Volhu, hlavně ze seriálu. Jdou po nás. Jedem a pryč. No, kamaráde. Nakonec jsme se na Malé skále ještě zdrželi, protože mnoho typů jsme dostali na vyhlášený hostinec u Boučků. A když jsme ho viděli zvenku, tak jsme nemohli odolat zajít i dovnitř, ale kde jsme si dali jejich vlastní pivo, B12, a taky samozřejmě jejich vlastní jídlo. A jelikož mám hlad, tak už nic říkat nebudu. Jestli to prohlídněte, jak to tady hezky vypadá. A jdem do toho. Oba jsme si dali brk nedlík. V Turnovském parku jsem přemýšlel, jestli stromy mají názvy. A ano, mají. Ten se jmenuje Bob a ten se jmenuje Bobek.
My jsme v Železném Brodě v Muzeu socialistických vozů a je to tady neuvěřitelný. Neměl jsem žádné očekávání, ale myslel jsem si, že to bude nějaký malý místečko s pár auty a není tomu tak. Opak je pravdou. Těch aut je tady neuvěřitelný množství. Nejen auta, motorky, velorexy, nákladňáky, hasičáky, všechno. A pánové, kteří nás tady provázejí, průvodci, vědí, troufnu si říct, o každém autě fakt úplně všechno a velice rádi vám to řeknou. Elektrický favorit. Elektrický favorit z roku tak 90, kolik? No, tak nějak. 92, nazdar. Wow, to je gauč. Ve Volze jsem teda ještě nikdy neseděl a je to velký zážitek. Nikdy jsem neviděl tolik velorexů na jednom místě. Kombinace mezi autem a motorkou. Dobrý je, že s tím nemusíte do automičky, ale dává se to do čistírny, jak samozřejmě víte. A když někoho nabouráte, tak ho vlastně spíš vyleštíte. Pokud máte rádi velký auta, tak tohle se vám rozhodně líbit bude. Pětitunovej ZIL, kterým údajně jezdil i ředitel KGB. Nestačí vám na to ani řidičák na normální auto. A prý, když se otevřou ty dveře, tak vidíte, jak jsou obrovský neprůstřelný. Údajně tam mohli sedět i kulometníci, kteří hlídali toho papaláše, který se v tom vezl. Ta velikost je fakt neuvěřitelná. Absolutně drtivá většina, 99% aut tady v muzeu vypadá jako nový. A tady se můžete hezky podívat, jakou to dá práci to oškrábat a následně dostat se na nový lak. Nezapomínejte, že české vozy jsou nejen Škodovky, ale taky Tatry. A v týhlenství konkrétní, v tomhle modelu, projel Hanzelka se Zikmundem skoro celý svět. A vždycky, když z toho vidím jakýkoliv fotky nebo záběry, tak žasnu. No, Hanzelka se Zikmundem sice projeli celý svět v té velké Tatře a tadle. Několikanásobně menším, Aero Minor. Dva válce. Manželé, dva válce, obsah jako trabant. Tak projeli manželé Elsnerovi, projeli Saharu. Obdivuhodný. Neuvěřitelný. Ocit je takový zapomenutý auto, řekl bych, nicméně to bylo naše rodinné auto, žluté, jezdili jsme s tím do Itálie, pamatuju si přesně ty pod tím volantem, vy tomu říkáte kelímky, jo? Vypadá to tak. Polský Fiat, neboli Maluch, taky auto, které bylo kdysi v mé rodině, dneska už tam není, ale pokud byste ho chtěli vidět někdy jezdit, tak se vám to může poštěstit, protože náš kámoš Ment ho má, akorát ve zlatý fólii. Pánové říkali, že si tohle auto můžeme půjčit na lovení roličkářů, tak já jedu. Ráno jsme se rozhodli, že si půjdeme s Honzou zaběhat v Turnově. Okamžitě jsme vyběhli tady podél Jizery a je to tady nádherný. Doporučujeme. Ty, tady je to krásný. Dobrý den, stůl pro dva, poprosím. Máte volný? Jízeň byla veliká a pivo je wow, skvělý. Ježkovi zraky. My jsme v Turnově, v nové turnovské pivnici, je tady jemně přes rok, takže já věřím, že vy jste tady ještě nebyli. Určitě navštivte, Honzík si tady chválí jejich osmičku, já jsem si dal desítku. Mimochodem neuvěřitelně obrovská zahrádka, takže když tady bude nějaká událost, rozhodně se vejdete a jsme ochutnali něco dobrýho k jídlu. A víte, že my jsme kluci z Prahy, nejsme žádní foodblogeři, ale jsme kluci, kteří si všímají zajímavostí, tak si určitě všimněte jejich lustrů. Protože ty jsou fakt super. Počkej, měli bychom jít do centra. Jo, aha. Tak ty tam, já tam. Jo. Ráno jsme si šli v Turnově zaběhat a zaběhli jsme se až k Abelovu mlýnu, což je místo, na který jsme dostali doporučení od mnoha a všichni říkali, to je skvělý místo, tam to má rád místní turnovský rodák Jindra Šídlo. Tak Jindro, my jenom probíháme, příště se stavíme i nejde. Při objevování českého ráje doporučujeme zakotvit nebo udělat si základnu v Turnově, odsud to máte všude stejně blízko nebo stejně daleko. My jsme tady přespali a ráno, když jsme se tady proběhli, tak jsme viděli nádherný městský park a hned vedle něj tohle krásný bistro Kytka, na který jsme dostali i mnoho doporučení. Název asi pochopíte, proč se tak jmenuje, nejenže tady všude kytky jsou, můžete si je i koupit, ale hlavně krásná kávička, na kterou se těším a Honzik samozřejmě neodolá do tíku. Já pak si napletím. Já vím, že mi vezmeš. Tam se svítí ti uši s tím slunčkem, to je skvělý. Tak tam máš dobrý. Vůbec si nedělej chutě, kamarád. Sharing is caring.
toto je český granát. Určitě jste to spojení někdy slyšeli, pravděpodobně i jste věděli, že to je nějakým způsobem spojený s Turnovem, kde právě teď jsme na náměstí v galerii. Nicméně tenhle ten granát se tady nenarodil, tady se pouze zpracovává a obrušuje. I když teoreticky ho tady najít můžete, děcka si tady můžou zalovit a následně najít tenhle ten, já bych skoro řekl, miniaturní kamínek. A proč neustále zdůrazňuju tu velikost? No, protože je důležitá. My s Honzíkem, jak jistě víte, točíme hlavně v Praze, kde je obchodu s českým granátem, no skoro bych řekl, jak obchodu s trdelníkem, na každém rohu. Tak ten radši točit nebudu. Akorát pozor, velice často narazíte na obchodníka, který vám řekne, jo, český granát, ten tady mám, a uvidíte prsten, kde je takhle velký šutr. Proč je přece čím větší, tím lepší? No ne, tak tady to platí přesně naopak. Čím menší, tím větší máte jistotu, že to je český granát. Tady je vystavený největší, jaký tady v galerii mají, a i přesto je dost malinký. Určitě si sem zajděte, abyste si to mohli celý prohlídnout, například se dozvědět, že slavné osobnosti po světě byly obdarovány českými granáty, jako třeba Michelle Obama nebo Alžběta II. A taky se můžete podívat na krásného českého slavíka, hezky zblízka, protože pán, co nás tady provázel, pan Záruba, tak jednoho vyhrál za zpěv a nechal ho tady vystavenýho. Že jste ho vyhrál, pane Zárubo, za ten zpěv? Ne, jo, aha, tak já jsem vám věřil, no tak dobře. No, až budete hledat tady český granát, tak možná najdete i jiné zajímavé kameny, anebo dokonce fosílie, což mě nadchlo. Takhle malý jsem ještě neviděl. My jsme na nádraží v Turnově, kde většinou, když hledáte nějaký podnik na nádraží, tak najdete nádražku, tu zaplivanou hospodu, kde se čepuje akorát tak nějaký pivo. Tak tady jsme našli místo, které je přesný opak. My jsme ho nenašli, bylo nám doporučeno, a to kafe Depo. Nádherný interiér, skvělý kafe, obědy, krásný dětský koutek v téhle nádražní budově. A ještě tady můžete pozorovat vlaky z terásky, takže za nás palec nahoru. A skvělý kafe. Tak tohle byl a je český ráj. Moc děkujeme Libereckému kraji za to, že nás sem pozval. S nima jsme tuhle epizodu připravili. Společně jsme vybírali i ta místa. Ovšem dovedu si představit, že plno z vás to tady zná ještě líp než my, takže pokud byste se chtěli podělit, prosím, napište do diskuze, jaký místo tady máte rádi vy. Tip od místních, který jsme tady taky dostali, je vyrazit mimo víkend, anebo pokud si musíte vybrat mezi sobotou a nedělí, tak spíš v neděli, když je hezky, když je teplo, když jsou volné dny, tak tady může být hodně lidí. My jsme si to s Honzíkem užili výsostně, mrkněte na fotky, které jsme tady nafotili na našem Instagramu Kluci z Prahy. Doufám, že vy se taky podělíte o vaše fotky, tagněte nás a zase za týden tady na našem kanále. Ahoj. A na závěr vás naučím, jak se anglicky řekne ráj, tak je to paradise. Ráj je paradise. Could be para, paradise.